Zdravím tady Trot, vítám vás u 23. dílu kampaně za Tung Chua. Někdo napsal nedávno do komentářů, že ten má životu jako kočka. No tak právě mu došli. Je totiž po něm, což nám věci dost zkomplikovalo. Máme teď brutální postihy, hlavně co se týče korupce. Takže uvidíme, jestli tohle ustojíme. Popravdě dost jsem přemýšlel, jestli se mi ještě chce znova se v téhle z té kampani odrážet ode dna, protože válčíme doslova s celou Čínou, až teda na pár nepodstatných prťavých frakcí. No a teď to vypadá, že si nebudeme moct dovolit dost armád, abychom měli šanci tohle všechno vyřešit. Takže je to těžká volba, no ale zatím tomu dáme šanci. Začneme hnedka bitvou proti těmhle s těm lopaťákům, mezi tím, co jsme přišli o jedno městečko. Budeme se muset asi vrátit, pokud nám teda nevezmou mír. Nemyslím si ale, že nám ho vezmou. No a jestli nevyděláme dost peněz, budeme muset rozpustit armádu, kterou jsme chtěli poslat na frontu. Hodně nemilé, no ale uvidíme. Tak, tihle hosti by měli být teda mrtví, my jsme dostali zastrašování. Já vás tady krásně popravím, protože proč ne? Doplnit stavy, anebo prachy. Hele, bereme prachy, potřebujeme peníze. A to jakože brutálně. No, tihle hosti jsou skoro down. Můžeme je dorazit. A potom můžeme vyrazit tady tímhle s tím směrem. Já si myslím, že to uděláme. Tak, dvě armády minus. Potřebujeme to zastrašování získat nějakým jako brutálním způsobem. Akorát jsme zase rozsekaní úplně na maděru, takže tak, všechno to popravíme. A dáme si doplnit to stavy, tak. Ty se tady dostaneš za tři tahy. Tady se taky dostaneš za tři tahy. Já si myslím, že půjdeme tady tímhle směrem. Zkusíme je zmasit. Máme docela rozsekané jednotky, naštěstí oni no, už ne. Máme rozsekané generály, možná se budeme muset stáhnout do města a dát se trošku dokupy. Plameny Fénixe. OK, tak. Potřebujeme to zastrašování ještě zvednout o úroveň. Máme šanci někde něco vymyslet? Tady máš co? Jo, ty seš hodně naštvaný. A kde seš? V jaký armádě? Seš ty vůbec v nějaký armádě? Ne, nejseš. Dvorní šlechtic. Moment. A dvorní šlechtic, Niofu, ne. Kde je ten kašpárek naštvaný? Tady, čučao. Hodíme tě asi jako správce. A ideálně by to chtělo někde, kde budeme potřebovat obranu. Já si myslím, že tady by se to hodilo asi. Tady. No a hned je spokojený. Dejte blbcovi funkci a přestane držkovat. Zároveň nám to dalo tady posádku. Což je fajn. Takže teďko už se přes tohle 100% nedostanu. Může ještě někdo jet? Tak, tady můžeme jet. Jo, já už vím, a tady jsme chtěli dělat bitvu, že? Tady jsme chtěli dělat bitvu. Noční nemůžem. A vypadá to prej, že těsná poražka, no to vůbec jako.
Tohle ani náhodou. Tady je jenom jeden generál, tohle ten je skoro mrtvej. Tady jich sice pár je, jenže my pořád máme naše střelce. Takže zahájíme bitvu. Zahájíme bitvu. Uvidíme, odkud půjdou posily. Zase tohle rozsekáme, jo, potom zmastíme ten zbytek, tady sejmeme tebe. To půjde. Jich není za tolik, jako je jich dvakrát tolik než nás, jenže my máme kvalitnější jednotky, pořád tomu věřím. A pořád jsem ochotný s tím pracovat. Pokud tohle vyhrajeme, tak bychom měli mít zastrašování zpátky, jak potřebujeme. Jo. No, ale akorát, že tady máme úplně blbě ty, samozřejmě ty, že? Tady máme úplně blbě. Prostě. Tady to prostě máme celé blbě, tak jsem to chtěl říct. Tady to prostě máme celé blbě. Je otázka, jestli oni na nás vyběhnou nebo ne. Já bych strašně rád použil podporu těch věží. Ale otázka, kam oni poběží, no. Jestli poběží na mě, nebo kde. Zkusíme to nějak nabejtit a nalákat. V té druhé partě, co jsem se díval, tak nebyla skoro žádná jízda. To znamená, ta pechota bude mít dost problém se k nám dostat. Tak jsme na tom, ale my taky nejsme úplně čerství, no to je pravda. Ale jo, míří sem, doufám, že teda půjdou tady k nám. Víš co, doufám, že fakt jako naběhnou na nás a nepůjdou se spojovat. To bylo totiž strašně dobrý. Ale vypadá to, že postupujou. Čekej. Tím pádem zkuste se stáhnout. Jestli my s tím zvládneme něco udělat. Tyhle by měly být vyčerpání, že? Takže teoreticky by se neměli hýbat vůbec rychle. Tak, zkusíme ho sejmout, jestli nám to vyjde nebo ne. Tak. Bacha, hlavně opatrně, ne, bacha na ty kopiníky, jo? Bacha na ty kopíníky, vypadni od tam, vypadni, říkám. Dobrý, ten zdrha. Tak, tady nejsou kopínici. Co ta jízda? Zkusíme se od tam dostat. Tak, střelci. Ty bys mohl tady dělat průzkum, jako aspoň trošku. Dobrý, ti jsou down. Zkusíme je odlákat.
Zkusíme jeho dláka, ale... Tak, výborně. Tak, jak to tady vypadá? Váka na ty kopiníky. Jo. Dobré, zbavili jsme se těch jeho střelců. Bohužel ten generál se vrátil, což je na houby. Ale jo, vypadá to, že... No, i když, těžko říct, jak oni tady postupují, jo. Tak, jak jsme na tom? Mohli byste je prosím zmlátit? Kruci, tady jich je hromada, no. Kdybychom měli jízdu nachystanou, tak s tím něco dokážeme udělat, ale... Bohužel nemáme. Zap ty kuštíky. No, výborně, ti se zlomili. To je super. Tak, ti se taky zlomili. Musíme šetřit životy. Musíme šetřit životy. Tak. Vy si pojďte odpočinout a ty pojď dělat návnadu. Zkusíme je tady nalákat prostě, k těm věžkám. Když to nepůjde, tak se posuneme dopředu, že jo, však co? Zničili jsme jim nějakou jízdu, zničili jsme jim spoustu věcí, tady vypadá, že něco málo na nás jde, jenom dobře, přesně tak to totiž potřebujeme. Hlavně u vás nesmím zapomenout to zapnout všecko. Potom tady možná naházíme nějaké věci. No, pojďte kucí. Já potřebuji, abyste vy dva si odpočali. No, oni jsou velmi unavení totiž. Tak, vy půjdete ne tak rychle, jako jo. V tom sněhu to je docela peklo, ale oni budou taky utahaní, jo. Všichni jsou totálně jak lemry. Já potřebuji jenom nabejtí, aby prostě šli po mně a aby mi šli tady po... Jakoby, aby naběhli na ty moje nachystané věty, na ty moje nachystané linie. Já mám tady věžky, nemám tady ty bodáky, to jsem jako nedal nakonec. Tak, tahle stav bude jako docela problém. Každopádně... Kdybyste si dokázali odpočinout. Počkej, tady se něco děje, jako. Pojďme odlakat ty kopiníky a zkusíme se jim tady ty kuštíky. Jeden charge by měl stačit na to. Dobré, ne, takže ne. Potřebujeme zdrhnout. Je to jsem úplně nevychytal. Bacha, ať nám nesnajpnou generála, ty pojď sem.
Pak budete dělat obchvat, ale jo, dohledou po nás, což je super. Velice brzo přijdou do zóny smrti. Tady jsou nějací stí, koňáci. Tak, už to nevypadá tak děsivě, ta jejich přesila. Dobrý, zdrhej. Tak, kde je ten generál nějaký? Hej, proč jste nenaběhli na ně? Však máte, ne? Co tady vypadá? Jo, vy ještě nemáte dost střel, aha. Tyhle jsou super, ale má jednu vadu. Nemají ten dostřel, no. Tak, tyhle se možná vrátí, takže nepronásledovat. Boj v tom sněhu je hrozná blbost. Aha, vy jste otočení totálně blbě. Tak já se můžu divit, že nestřílíte, kruci. Dobrý, ti jsou down. Dobrý, dějte se na to, jak to funguje krásně. Tak, super. Tady jsme se nám podařilo načaržovat, sice to byl čarčák v medu. Ale mělo by to stačit a ještě možná stíneme zdrhnout. Ještě zkusíme zdrhnout. Oni se možná vrátí. Já bych teďko strašně rád, abyste stříleli po něčím jiném, než tady po tomhle, co zdrhá, jo? To by bylo tak strašně jako super věc. Jo, abyste stříleli prostě po jednotkách, které nás se snaží zabít, a ne teda už to bojiště opouštějí. Bych velice ocenil, jako velice bych to ocenil. Tak, pojďte dopředu. Jo, ty si dali bulletproof, jo, já tady potřebuju... Tady je třeba ještě tamhle ta partička, no, ale oni se tady krásně takhle rozdělili. Kdyby se mi podařilo sejmout jim generála, vůbec bych se nezlobil. Dobrý, jen zdrhá. Tak. Jo, vy musíte naběhnout sem, co ta jízda, vy jste úplně mimo, kurci. Tady nemám prostor pro manevrování, ale nějak si ho bude muset najít, protože tady se děje hodně nepříjemné věci, jakože aktuálně. Tak, naběhněte sem, vy sem, vy se vraťte, vy pojďte tady. Jak to tady vypadá? Nice. Pěchota z mečí.
Tak, ten zdrhá nebo nezdrhá? Ještě, jo, zdrhá, dobrý. Takže zkuste zhruba tady tu ženskou. Teď jsme tohle odlákali, no to je super, ale... Tak, pojďte, jak to tady vypadá. Zvládneš tady tohle sejmout, nebo ne? Mohl bys, teoreticky, ne? Tady to je jako masakr docela, koukám. Musíme naběhnout, tady se to zlomilo ještě, ne? A tady to je skoro mrtvé. Zapte tohle. Potřebujeme sem naběhnout. Zmlátit. Tohle zdrhá, tohle není dobrý, ten sníh nás tak strašně zpomaluje. No hnus. Dějte se, jak jsme rychlí, jako úplně brutálně vůbec. Masakr. Tak, zapte ty generály, pokud možno. Výborně, naběhněte sem, protože se mi to láme, krucinál. Už nemáte munici, aha. Už nemáte munici, tím pádem to se vysvětluje, proč jako tady se nic neděje. Jsou tady obrazně řečeno studený kamna. Nemůžete tam nechat bojovat jízdu z hromadu kopiníků, to nebude fungovat, kruci. Tady musíme jít zachránit našeho generála. Tady je tohle. Tak, tady máme ty. Co je tady? Kde mám nějakou jízdu, kterou můžu použít? Nemám. Kuchejte to zřezat, ježiš, to budou zase ztráty. Tak, tady se nám něco pomohlo, takže tady jdi zaútoč. Tady máme jednotky, ty potřebujeme dostat sem. Potřebujeme to zlomit. Potřebujeme to zlomit, no výborně, už to zdrhlo. Ne, dobře, tak to zdrhlo nám. Taky dobrý. Ty kráso, tady jsou ještě další. Bacha na ty kopiníky, jako. Tohle musí jako padnout, to není možné. Kdybychom teďko tady vpálili s těma, tak je po nich. Nice. Ta zdrhá nám generál. Ah, dobrý. Vítězství, ale těsný. No, oni jsou všichni totálně úplně vyčerpaní, takže na to kašlem. Ukončíme bitvu, máme Pyrrhovo vítězství, jenže my jsme na našem území a pokud je dokážeme jakoby zdržet, tak my zvládneme zregenerovat. Důležité je mít zastrašování na nějaké rozumné hodnotě, abychom dostali neměli takové brutální postihy, co se týče peněz a mohli si dovolit 4 armády a mohli sem dostat tu 4. hlavně.
tři, no. Potřebujeme sem dostat čtvrtou armádu, jinak tady to nemáme šanci ubránit. Tady to jako je hodně na houby. OK, ti jsou down. Ti doufám, že jsou taky down všichni. Prachy, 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 super. Zůstalo jich 800. Určitě popravit, určitě popravit. A chceme prachy než 4% jednotek. Tak delegujeme, tohle zmlátíme. Ale fuj. Skvělé. Já se podívám, jestli nedokážu s někým uzavřít mír zase. No, jenže teď se nedostanu. Já se nebudu pokoušet expandovat, tady totiž jsou někde další, no, tady jsou další 4 vojska, jakože. Ale už máme minus jenom 1000. Já si budu muset dát něco proti korupci, tady musíme být na... Jo, a tady ještě parta, na to jsem zapomněl. Teď je otázka, jestli to ten průsmyk zvládne, nebo nezvládne. Tady je tohle, že? Tady máme tohle v průsmyku. Já se obávám, že ti generálové na nás budou moc, jenže my jsme teďko získali oddechový čas. Tam můžeme být za 2 kola. A jdeme zkusit něco diplomatického pořešit. Yuan Shao, 35, 9, 50, no jako... Všichni jsou proti nám těžce zaujatí. No tak, to je jasný. To je jasný, no nic, převrat, já nebudu ty prachy utrácet ani náhodou, vůbec, tohle to si necháme jako rezervu teďko aktuálně. Musíme jít potom tady vymlátit tyhle armády, pokud nám půjdou po městě. Oni nebudou moc zaútočit rovnou, takže něco tady vymyslíme a zkusíme jít sem, no, uvidíme, jak to bude. Potřebujeme zregenerovat, protože se bude blížit tahle ta partička. Ha, docela masakr. Tak, ještě někdo další může jet? Ty můžeš jet ještě kousek, ale já ti asi... Pomůže mi to? Nepomůže, ani trošku. No. Uvidíme. Kruci, tady je další armáda. To prčic. OK, OK, tohle nedobijou. Teď je otázka, jestli dobijou tohlensto. A oni se tam nedostanou, takže teoreticky bychom to měli stihnout postavit. A potom bychom to teoreticky možná mohli ubránit. Ha. Je tady moc těch, je tady moc proměnných, no maximálně se budeme vracet, že jo. Maximálně se budeme vracet, tak jo, převrátíme tak. Uvidíme, co naši nepřátelé slavní, no jasně, tady je další, jo jo, wow, tady je další blbec z armádu. OK, no tak nic, asi se budeme muset vrátit. Protože oni jdou tady vrškem. A nebo tam můžeme naverbovat jednotky na obranu. Teoreticky dát tam třeba nějakého správce a ještě tam naverbovat armády, ale... Jako nevím, čeho to budeme financovat upřímně. Dokud jsme byli lehce v plusu, tak to bylo v pohodě, ale teď je to totálně v háji. Jakože totálně. Kdyby se aspoň ty království... Jo, no jasně, on se tady dostal. Tohle musíme zmlátit, sakra, to nejde.
Tato armáda nám tady dělá fakt problém. A ty seš odkud? Ty seš zase kde? Dobrý, ten to tady oblehnul. Teď je otázka, jestli půjde po nás nebo ne. Já se tam zkusím dostat. 2000 minus. Podrobuje jako svého vazala, no to si děláš srandu. Dobře, zničíme ti obléhací věže, nebo co? Tak, teď máme tady jo, počkej, já jsem chtěl ten pohyb, že? Ještě. 15%, my teďko tady běháme jako urvaní, takže s tím musíme fungovat. Tak, budeme na našem území. Za dva tahy jsme tam. Snad to bude stačit. No, tady to je totálně na houby teď. Jakože totálně na houby, já musím... Já musím jít sem a musím si zabrat město a zregenerovat. Tady by to totiž vůbec jako nevyšlo pro mě. Tusing je co? To je toto. Tady zase nic není, kruci. Pasí. Langchung. Tohle. A vojenskou infrastrukturu a budeme doufat, že to ubráníme. Já si nemyslím. Zkusíme s nima vyjednat mír. Protože tady ta armáda s nima aktuálně není jako schopná bojovat. Aha, dobře, 40 minus, no. No maximálně tu armádu zhora pošleme tady, že? Tady se to zvrtlo. Tohle vojsko vůbec nemělo mít takové jako efekty. Nemělo se mu tak dařit, ani náhodou. My jsme tady rozbití jako blázen, prostě a... Nejen, že tam jsme byli v obklíčení, no, tam jako zase nešlo dělat úplně nic jiného moc. Tak. Jdeme sejmout tohle. Jo, už se tady totiž verbuje další armáda. No teď je otázka, co tady s tímhle, hele. Můžeme buď zabrat tohle město, anebo zaútočit sem. Ty se sem dostaneš? Tak. Tohle já musím zničit tyhle armády, jinak je to prostě v háji. A aktuálně... Oni by teoreticky měli potřebovat oblehací stroje, no jenže fu. Jako jak to tady vymyslíme, to ještě úplně nevím. A stejně možná tu armádu budu muset... Možná tahle armáda chcípne, takže... To by nám ušetřilo ty prachy. 15. Dostáváme přes držku. Ale ti nám tady nechali město, to je jako nějaké zvláštní, ale... Nebudu se hádat, že jo? Nebudu se hádat, potřebuju zvednout zastrašování. No dobře, a oni to nechali tady tomuhle z tomu. Tidle jedou na vítězné vlně, protože tady mají dvě armády najednou. Tidle jedou na vítězné vlně, kucí. Ale tohle s tím by zase neměli nic, jako... Tady bychom měli být v pohodě, tohle je určitě v pohodě. A je otázka, jestli se dostanou někam dál, no, nebo ne. No jasně, zapojení se do války. Nepřišli jsme o nějaké prachy? Tak, tady máme level. A noční bitvy, jo? My potřebujeme mít tady toto, abychom ty noční bitvy mohli dávat. Každopádně...
Tahle armáda docela dost chcípa, koukám. Nebudeme útočit, to je v pohodě. Má někdo level, nebo mi zase někdo držkuje? Jo, tam má level, ok. Tak, teď. Tahle ta partička musí zabrat tohle, jako musí prostě. Jak statečná porážka? Kruci. No nic, tohle musíme odbojovat, tohle jako musíme vyhrát, prostě tady je 1600. A tady jsou hradby, zajímavé. Nebo hradby, tady jsou jako ty. Věžky 100%. Dobrá, ale my máme výhodu delšího dostřelu, tak se budeme tvářit, že to prostě chceme rozstřílet všecko. A zkusíme to všecko rozstřílet, no. Tady jsou věžky, no jasně, tady jsou taky věžky a je 4. Já potřebuji někde, kde jich není tolik, jakože jít. Wow, zajímavá pevnostka. Tady se kryjou 2 a 2, ok. Tady tohle se taky kryje. No, to je super. Asi to řízneme tady tudy nějak a zkusíme se vyhnout těmhle a půjdeme z toho lesa nebo něco. Zahrajeme si takovou hru na střelce. Zahrajeme si hru na střelce a uvidíme, jak to dopadne. Oni nás samozřejmě zase jako spálí, jo, takže já možná jízdu hodím úplně někde bokem. A uvidíme, co z toho tady vymyslíme. Kdybychom neměli tak rozbité generály aspoň, tak by se s tím dalo manevrovat, ale takhle. Můžeme věžky? Ne, můžeme věžky. Tak. Dobře. Tak, moment. Aha, tady je kopec, tady se jako jít nedá, jo, chcete říct. To znamená, já musím mít na dostřel těch dvou, no tak to se mi vůbec nelíbí. To se mi vůbec nelíbí, jako. Popravdě, tady je barikáda, tady by se to mělo dát projet. Ne. Já potřebuji, abyste šli. Tak, střílíte, nebo co se děje? OK, takže mi zdrhá generál. Super. Tak běžte dopředu, protože já potřebuju, aby... To je blbost.
Tak, tyhle si naštěstí to jako masakrujou docela dobře. Tady ty vešky možná taky zmlátíme. Tak. Výborně. Maximálně s těma borcema zdrhnem jako nějak. OK. Jděte pryč, protože ty věžky, oni padnou, že jo? Když to zaberete, tak by to mělo ty věže jako chcípnout. Sazeno frakcí království čou. Chcípáte mi nebo mě chcípáte? Tak, teďko. Tak, výborně. Tady to hoří, to znamená, tohle to zhoří taky. To znamená, vy pojďte sem. Tak, a vy budete tady ostřelovat všechno, co jako naběhne na nás. Tak, tenhle je další minus. Musíme trošku možná šetřit municí. Ne, tady nezdrhneme, no tak nic. Ale zdrhneme s tou jízdou, jako žádná zběsilost, prostě s tou jízdou zdrhneme. Jo, počkejte s tím, jakože chápu, že... Dobře, už se nemůžou vrátit. Tak. Pojďte se tvářit nebezpečně a zkusíme nalákat zase zpátky. No, zkusíme je prostě nalákat zase zpátky. Oni si tady zaberou zpátky věže. Koukám. No, ale dějte se, jak to. Tyhle si tady běží zpátky. My to rozstřílíme. Dokud máme munici, tak jsme v pohodě. A jakmile tu munici mít nebudeme, no tak to se vyřeší. Musíme zmlátit tady tohohle chlapa. Máte zapnutou střelbu? Nemáte, kruci, jak to? Dobré, tady těmhle došla munice.
No, zničte tohle aspoň zatím. Zvládneme to chargenout? Bude to lehká pěchota se sekerama jako. Bude to lehká pěchota se sekerama, vrhači seker? To by měli být ti, ne? No vidíme, zkusíme se tím nějak dostat. Počkej, tady zkusíme vpálit. Ne. Já nemám dost pěchoty totiž, to je o tom. Tak. Nemáme dostřel. Jak to tady vypadá? Naběhněte sem, pojď, pojď, pojď. Dokážeme ho snipnout nebo ne? Hlavně kolik lidí ještě má munici, že jo? Podle mě, jo, střetidle už nemají munici, dobře, takže vás dáme back. Nebudeme tady s váma to šaškovat úplně. Zatou hůj rán ní jenfán ma? Zíču ní měn důj de ši he ren ba? 敌军仓皇逃窜，一群懦夫。Tak, zmáte tady toto. Zkuste jít tady zabrat tady ten Victory Point, protože tady je hromada kopiníků, to bych jako nerad. Dopadně tady se dá vpálit. Tak, hlavně nezdrhej jako. Super. Bacha na ty kopiníky. Načaržujte to sem. A výborně, je to naše. Je to naše, teda skoro, ještě tady tohle z toho chybí. Tak. Jo, ten generál tady jako se to vstanou z mrtvých nebo co? Tady jeden generál vstanou z mrtvých. Jak to? Dobrý, už ne. Nice, je to naše. Je to naše, ukončit. Těsné vítězství, v pohodě, lepší než drtivá porážka. A
Lepší než drtivá porážka. No, já se podívám ještě na obchodní partnery a dneska to tady zapíchnem. Musíme zregenerovat vojsko. Oni už silnější moc nebudou, jakože... My potřebujeme vylečit naše generály hlavně, ti jejich jsou strašní bíci na blízko. To je masakr, kolik oni toho zvládnou rozkrájet. Tak. Kolik toho můžeme? Zastrašování, výborně. Popravit. Obsadit. Jo? Tak, tady máme hlavní město. Uděláme vojenskou infrastrukturu, tohle to zbourám. Nemám moc peněz, to je pravda. Já se potřebuju dostat do toho třetího... Když ten druhý aspoň taky není jako zase tak špatný, ale pořád potřebujeme snížit tu korupci brutálně. Tak, ještě máme tady partičku, jo, to zvládneme velice rychle. Z čeho tam máš ztráty, prosím tě? Tam to je parta vidláku, to je děs. Ale já se tady nechci zdržovat. Tak to aspoň už asi nehrozí, že spadneme do toho posledního zatraceného stu stádia smrti. Tak. Hele, nepřátelské přepadení selhalo, já jsem vyčekal, že tady budou, ale... Popravdě nečekal jsem, že zkusí tady tuhle fintičku s přepadením. Okej, není problém. Získáme tím nějaké prachy, získáme tím zastrašování hlavně, což je skvělé. Popravíme tě, nejsem vykupné. Tak, zdrhneš nebo ne? Jo, zdrhneš. OK, tady tohle z toho si vybojujeme příště. A můžeme to říznout, když už budeme tady, tak to můžeme říznout nahoru. Každopádně vypadá to, že číslo 5 zatím žije. Tady se to trošku zvrhlo, tady jsem to chtěl mít vyřešené, a ne aby to byl tady takový bordel. No, uvidíme. Potřebujeme tyhle ty borce vylákat, možná se nebudu chvilku hýbat. A pokusíme se dát nějak dokupy. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem, a příště zase čau.